8. sezóna u Foxe a konečně je dámské oblečení. Já věřím, že se vám holky bude líbit a kluci pro vaše ženy, protože je super. Ty legíny jsou úplně boží, jsou měkký, pohodlný, dá se v tom dělat určitě spousta věcí a to tričko je taky perfektní. Takže se na to pojďte podívat. Tady je vlastně kapsa a telefon s krásným logem Fox. A jsou fakt pohodlný, mají vlastně kapsu i z druhé strany. Takže já jsem spokojená. Ani jsem nečekala, že ty barvy budou fakt tak dobrý naživo, když jsem to viděla na těch fotkách. Takže já v tom chodit budu ráda. Celý tenhle outfit můžete doladit stylovou mikčou a tepláka má vlastně ve stejném designu a určitě vám na rybách budou dělat radost. Mikena má kapuci se šňůrkama a má skvělý kapsy na zip. Tepláky mají vlastně taky kapsy na zip a stahovací šňůrku v pase.